Nazdarov, jak Zárek. Jere, už tady máme jedna patnáctku, víš, co to znamená? Vosí. Vosí, máš rád vosí? Já nemám, kdyby tady byl Misa Sílenost, tak by byl nazlevenej, protože on chtěl, ať tady nejsou. Už neplatí, už dneska jich tady máme až moc. A víš, co budeme dělat, Jere? Budeme se s nima prát. Přesně, budeme fajtit s nima. Jako bude to fakt náročné, proto ti doporučuji. Vzal nějaký normální věc. Okay, jak teď se vždycky na tebe hezky kouká, vidíš to? No, vidím, okay, vidím, ale trošku se seká. Maličko se seká, ale to vůbec nevadí. Ok, maličko, ale jen maličko se to asi trošičku seká. Musíme klomeno kill, BEE. Bum. Ohoho. Víš, kolik jich tady bylo? 933. A ty se divíš, že se to sekalo? No, ale na všichni umřeli, jenom některý. Protože byli v hnízdách. Jo, přesně, oni jsou chytrý. Ale to vůbec nevadí, Dejre. Mám tady skvělý command. A to se jich tady udělalo kolik kvůli těm hnízdám, nebo se naspawnoval? Já jsem použil command block. To jsem známý Minecrafták a lát koukám na Sisla. Jo. Jelikož Sisel je můj oblíbený youtuber, nemám nic proti Sislovi, OK? Ale jelikož Sisel, je to tvrdé posu, jo, které mi někdy dělá problém tvrdý. No a tak se proč mám command block? Já mám command block. Já taky. Ty ho nepotřebuješ, já ho potřebuji. No a jelikož si sjeli můj oblíbený youtuber, tak jsem se rozhodl, že vám řeknu, jak s ním pracovat. Jelikož... Já tě chci strašně chviličku přerušit, můžu? Mhm. Co to je? Dobrý, stačí. Ještě. Myslím si, že tohle bohatě stačí, aby jsme zkusili, jak to bude vypadat. Kámo? Já dám tady pár těch hní. Hele, jak to uděláme? Půjdeš jakoby hrát společně, anebo budeme na toho druhého koukat? Myslím, že společně to bude asi větší sranda, ne? Já bych hrál spolu. Jo, já se, to bude nejlepší. Bude jo, budeme hrát spolu. Já tady pár těch včel ještě jen tak naspawnu. Jako okay, můžeme to udělat normálně přes command block, jo, to není úplně problém, jako, ale myslím si, že tohle je celkem dost a je to celkem dostatečně, oni dávají docela dobrý hit. Pozvat, když jich je takhle hodně. A ještě k tomu to máme uzavřenou místnost, protože my se vlastně nemáme kam dostat. Chci se zeptat, ty mini včeličky. No. Můžeš udělat prostě děťátka. To je tak divný. Mě by zajímalo, jak se dají množit, kámo. Ježišmarja, to je super. To bude milu. Hele, půjdeme na to hned nebo ne? Prostě víš, ale jak ten Minecraft jde dopředu, furt, je to kape. Super. Myslím, že Míša před chvilkou říkal, že nechce tady žádný vosy, ale koukej. Minecraft ho trošku. Já mám pocit, že na něho koukají. Ne, asi, no. Si z Microsoftu asi z něho dělají srandu. Ok, Dejre, hele, mám nějaký jídlo a mám meč. Vezmu si ironové věci, ok? Ok, tak já si vezmu, jaký chci, jo? Můžu. A jak chceš, jestli nechceš být lovka, tak si vem normálně co to, no, co mám já, ale jak chceš ty? Já si myslím, že tohle bude úplně dostatečný. Já jsem si zvolil tento armor. Ajajajajaj, ok. Tak romantické, jo. Tak se trošičku vrátíme k našem armor challengeům, Dejre. Ale koukej, oni tady prostě, koukej na to. Strašně moc. Kámo, a já vůbec nevím co, já vím, jenom jsem slyšel, protože je můj kamala Sisel. Není to kamos, ale chápeme se, nemám, jakoby, neříkám, že ho nemám rád, ale už se do toho zakecal. Bohužel, hele, jednoduchá věc. Jelikož... Oni opilujou ty kytky. Proto se tady to si dělá, hej, to je tak super. Romantické, jo. Ajajajajajaj. Válně, odkud víte, odkud to je, tak pište do komentářů. Ty víš, odkud to je? Vím, kámo, vím moc dobře, odkud to je. Můžem jet? Já jsem na to no, strašně může, těžil. Může, úplně okay. Ready jsem. Prej, ještě hitnou, tak hnedka umřou, není to tak? Jo, je to pravda, ale nám teďka stačí, aby jsme se dotkli jedný, ok? Špaj některý špinavý zadek. Nevím, asi už. Oni opilovali a kuky, jak to z nich cože? Kámo, pojď, jdeš, jdem na to? Já tak jo, tak pojď, tak hele, tak tři, dva, jedna. A sakra. Hej, už jsou naštvaný, kámo. A už se to seklo. Už se to laglo. Nemáme problém. Bože, já se schovám radši. Ježišmarja, dej re. No. Máme problém, máme mincí problém. Oni pro mě, po mě teda utíkají. A oni koukají všichni na mě. Jo, ale po mě taky jde. Já si jdu rychle skákat do domku. Doufám, že žádná nepřiletí sem. Zatím mě nehytli ani jedny. I doka proč? Ty mám jedno vajíčko, tej. Vlastně, myslíš, že bude kamarádka? Ne, nebude. Já si myslím, že ne. Kámo, já nemůžu ani ven. Nemůžu prostě ven. Já nemůžu ven. Já jsem schovaný v baráčku. Po mě ještě nejdou. Oni už se uklidili. Jo, oni se uklidnili. Myslíš, že mají chodit tak pomalu? Okej, už se, oni se strašně točí, kámo. Oni nemají asi chodit tak pomalu, já nevím. Protože já jsem bouchl do ovce a jo, ovce se lagují. Ty myslíš, že i ty malí, i ty baby včelina. Ježiši, proč se tak točej, co to je? Vidět, spinner. Vidíš, jak se, au. A po mě nejdou, ču. A tak musíš na nich bouchnout, jdou všichni po mě. Co dělal? Já. Jak se točej, ne, jak tady. Peko si tady dává a fronta. Mám boty, mám boty nějaký. Byly moje, já jsem je někde tam vyhodil, nevím proč ani. Poté prát, pojď. Nevypadá, že bych chtěl jít po tebe. Koukej, jaký připr, hop. Kámo, ale koukej, třeba není zas tak to, dobře, je jich hodně, ale ne zas tak hodně, aby, dobře, se oni ke mně dostanou, rovná se,
Dobré, 352. Ne, nevím, že stolik. Zjistili jsme, že jich musí být tak 200, 150. Jo, tak zhruba, už teď se to sekalo trošku méně. Raz, dva, tři, čtyři, stačí, ne. Dobré. Hej, teď je to ideální, ne? Teď je to ideální. Já zkusím na nich boxnout, ne? Okej, zkus to. Oh, jo, boom, a jedem. Jdu po tobě, kámo, jenom. Oni skáču jak John Cena. Okej, jau, kámo, dej re. Já jsem teďka bouchl do jednej. No. Jenom tři a zbytek kámošky zůstají no, v podě. No, koukej, kolik jde po mně. Pojďte se prát. Ježiš, tohle je taková blbost. Já rozdrhám, čau. Myslíš, že mi trošku píchnou, prosím. Já jsem se na hama. Au, čemu? Já, proč protože mám srdíčko proč a půl. Proč ty beka? Proč? Protože oni hodí beko a píchnou tě. Takže oni se otočí a... No, oni se otočí jako by... Oni hodí beko, aby se otočili na prdel a píchnou tě. To je taková blbost. Ježiši, hlavně k čemu to je, to tady je teďka jak hodí ty beka, to je prostě nejlepší. Je tady Matt Minecraft? A... To je tady Matt. Oni hned umřou, ne, jak spíchnou. A? Já, okej, stop it, dobrý, stačí. A proč ty salto? Jo, to je strašně skvělý. Podle mě se podívali na český YouTube, viděli Míšu a Taryho a bylo jim to úplně jasný, kámo, co no, a hej, a čo, jak hoděj to beko při tebe, prostě to je nejhorší. A čo, ty co nemají vodca, koukej na ní. No co se asi stane ze včelou, když přijde o žihadlo? No umře. No, tak okej, a teď umřela. Oooo, a to je celý, co jsme chtěli ukázat, tak, jo. Ježiši, pojdem fajtit s včelama, kámo, to je větší sranda. Malý jsou nejhorší beko. Právě v tom, jo, yeah, a když ho zničíš, zničil. Já jsem ho zničil, jau, oni se všichni, jak jsou nejhorší. Moje zadky špinavý, vidíš to. Jak jsou všichni strašně trigger, já nevím, proč zničíš úl. Já nevím, proč oni mají špinavý zadky, to mě celkem jako zajímá. To je asi, já mám pocit, že to je odmeru. Jak jsou, ale jak zničíš. Za životě nebyli v Minecraftu takhle úplně přesně. A by the way, úl údajně kape. Jo, kape, já vím, já jsem to viděl. Se chtěla točit zadkem na mě. Hej, oni jsou strašně trigger, když je vzdíšíš. Hej, asi bych byl taky trigger, kdybych zničil úl. Domecek a umřel. A tady je třeba nějaký úl, tak já zkusím, zkusím zničit, jo? Jaký chcete příště moba, napište, já to nevíc lejko a nebudu v dalším videu. No, zničil jsem jim úl. Hej, jasně, chápu, agresivní včeliček. Hej, já jsem tady namnožil docela dost úlů, tak je jdu zničit všechny. Tím pádem tady spawnu strašně moc včel. Ne, kámo. Jak se oni množijou? Já nevím, jak se množí včely. Tak oni mají nějakou královnu na. Děkuju, jako mě tohle moc úplně nešlo. Au. Tak hodí beko. Ne, já jsem mě tím bekem úplně nejvíc jako triggerou, kámo. Toto je úplně nejvíc hodná. A ježiši. Ticho, aby na mě ten, to tady teďka nedělal reakce. Nějaký. Víš, jak teďka na YouTube každý všechno řeší kvůli jedný blbý větě, ne? Jo. Aby neplánoval nějaký brikule na musíš, tebe. Musíš si na to dávat pozor teďka, už nejde. Bouchl se rovnou do ní. OK. Au. No, jo, ale jenom na tebe. Hodně na to, kdo. Jede, bejte, utíkám. Čuku, kolik jich je. Hop. Au. Rychle pryč. Zase v pohodě, poměrej. Kouk, jak se vyhnul těm saltám, koukej. Au! Čum, teď. Jo, vyhnul jsem se. Už je, au. To je tak strašně skvělý, kámo, ale za to strašně divný. Ježiši. Dáme tam ten command block. Zavřem se s těma volsama. Ty seš. Kámo, musím to zkusit. Já tam prostě potřebuji zkusit. Nutně. Je. Ještě, vyprdlo to jednu včelíčku, dej. Vyzeta, ještě, ještě počkej, zastav to, rychle. Dej. Prosím. Dej tam ten command block. No. Štáňa. Co? Počkej. Máme ještě ruce. A já bych udělal. Počkej. Už tání, než budeme spawnovat to, tak uděláme talio. Jo, uděláme talio. Králíček. Počkej. A dáme králíčka ňufíka, jo? Tak tady ňufík. To je tali. Teď, ježišmarja, počkej, ještě. 3, 2, 1, stop. Dobré, o můj bože, dej. Okej, takže máme tady kamarád. Máme tady jednu květinku na opilení. Mám tady nějaké. A můžeme, počkej, já se najím prvé, jo? Dobře, já se taky asi radši najím, protože... Protože mám tři srdíčka. To kdyby viděl Štáňa, to je děti. To ono. Můžem? 2, 1, teď. Okej, ježiši. Ne. Ale žiju. Okej, kámo, ještě tady házej ty peka. Beko. Starý camp. Ne. Au, ještě žiju, au. Ty žiješ? Na to mám srdíčko a půl, au. Jak můžeš žít? Beko. Tady nepřijede holky. Všichni asi. Ježiši. Thank you.
Thank you.